A já jsem našla třeba 3 kg vepřovýho, což je škoda. Pardon, jako čerstvýho? Ano, oni vám lidi napíšou, ale ještě je to hluboce zmražený. Vy jste ho našla ještě zmražený? No. Jo, takhle. No, tak takže... no, ale aby jsme od toho neutekli. Tak vy jste byla teda tahletá v komunismu jedna z průkopnic, teda, dá se říct. No a změnilo se to potom nějak výrazně? Asi jo, protože přibylo lidí na ulici, ne? To za prvý a za druhý dneska, než mi budete chodit do rajonu, protože chodí lidi i třeba ty, co bydlejí. Zjistili vlastně, že jim to taky pomůže. No jako vy. No jasně, teď už já jo, ale já už vlastně to... vím, co tam můžu čekat. A jsou nějaký lepší fleky, lepší čtvrti, lepší místa, nebo je místo, kam nemá cenu no, chodit? No, můžu vám říct, že nejlepší místa jsou třeba Stodůlky, tam je to chudší. No. A ty chudší vám dají daleko víc, než třeba ty bohatší. Jak vám dají víc? Jako do těch kontejnerů? Do těch kontejnerů. Jo. Já už jsem si našla zase teďkom tři další telefony, takže teda tlačítkový, ale prostě jo. Jako... No ale ještě jsme trošku přeskočili. Vy jste byla zavřená v komunismu, uh-huh. I za tu příživnictví a tak dále, a pak i v demokracii, ale ano. Taky. To jsem byla, to jsem neodpracovala pracovní hodiny, já o tom nevěděla. Aha. Byla jsem na to líná. Takže no. Jako jsem si odseděla, teď už jsem 14 nebo 13, od 26 jsem venku. Na mysel dní, že řeknete. Ne, ježišmarja, už bych tam nešla, teďkom už ne. Ne? No ne, za totality se tam sedělo líp. Jo, mm-hmm. V čem to bylo lepší? Mohli jste trhat piškoty, to znamená, u okna byly piškoty takový, to jsme trhali od topení nohy, aby jsme mohli koňovat s chlapama. Ale jaký piškoty jste trhali? To jsou plechy, aby jsme... Jo, plechy, já myslel, no, že jste tam měli dětský piškoty. Ne, jako... tak ty by se trhali lehce bez nohou od topení. Jo. Že? A abyste mohli koňovat s chlapama, to znamená posílat si ty psaníčka ano, a tak ano, jak dále. To bývá teďku. A potom po komunismu už to nešlo? No, po tom komunismu ono už je to celkový a oni už ty nohy tam nejsou, no. To už jsme utrhali. No ty jsou utrhaný z komunismu, čili tam nový a teď nejsou. Už je to takový volnější, že už to člověka ani nebaví. Jako co? No třeba dám příklad to koňování, jo, prostě jo. To už vás nebaví. Jak to? No, tak tenkrát, když jste napsal, jsem krásná, mám 25 let, přitom vypadáte jak strašidlo, že jo, a máte hlavu jako odsucenou hlašelku, takhle jsem psala inzeráty, tak prostě jako ty lidi prostě brali to s humorem, i ty bachaři. Jo. Ale nesměl vás chytit, no. Já vím, no, ale proč říkáte, a dneska to nejde, jako? Dneska je to o jiný době. Dneska jsou takový, že se spíš nevozívají. Ty chlapy. Já jsem byla naposledy, než mě vlastně odvezli do Opavy, tak jsem byla v Olomouci na vazbě, protože už byl na mě zatykač kvůli těm hodinám. A... Takže tam já jsem potřebovala cigaretu. Oni mě vzali a já neměla vůbec nic. Mm-hmm. Takže já jsem potřebovala cigaretu a ty chlapy byli tak nemocný, že ani se nevozívali. Já už prostě dala šňůru dolů, aby mi poslali aspoň cigáru. Neposlali. Ani se nevozívali. No, ale cigáro je jako poměrně drahocená věc, ne? No, tak tam jo. Tam, no, jako, tak tam to se zase nedá divit, že to nechtěli poslat, ne? No, ale tak teďko už jako delší dobu máte o tohle pokoj. A jak se vám povedlo se z toho dostat? Takhle, jestli jste si všimli, já to takhle názorně ukážu, tohle je tričko Standa, se tomu říká. Jo. To je prakulický, vlastně já už mám nějakých těch prohlídek taky za sebou. Mám i cizince, mám i Čechy, mám prostě školy, tohle. A... Čili tomu nerozumím. Jako prohlídky, že jste prováděla? Ano, ano, jo, ano, já jako myslel, že vás někdo prohlížel. No to ne. Oni si prohlížejí taky v autobusech potom. Jo, ale ne, že jste prováděla. Ano, ano, ano. A já vlastně provádím hlavně, když už teda provádím, tak provádím od hlavního nádraží, protože tam odtamtud už jsem nastoupila do práce, ale ještě jsem nebydlela, že jo. No ale hlavní nádraží, tak to bylo takový to ústřední. To je hlavní bod. Když chcete se chytit, běžte tam. No, tam je to rychlý, tam vás najdou hned. Jako kdo mě najde? Policie. Jo, policie. No. No a tak oni to tam rekonstruovali, tam už to dneska není tak, jak to bývalo, ne? No, je to daleko horší. Je to daleko horší, jo. Tenkrát my jsme měli třeba tam takový známý, že nás schovávali, nebo měli jsme určitou partu, kde jsme tam mohli spát.
A prostě ty ostatní prostě se museli zeptat, jestli my ho chceme tam nebo nechceme. Aha. Jo, a bylo to tam volnější takový. Teď vás vyhodí sekuriták, jdete se jenom ohřát. No, tak to je obdivuhodný. Vodu terapii. No, jo, to... ale tak to je taky obdivuhodný, protože alkoholik jaksi... Pane Kraus, já vám řeknu, ty abstiáky, já už jsem se chtěla zabít. Jo, no. Já už jsem měla delirium tremens, takže jako to je vlastně to třetí stádium toho nejhoršího, co může existovat. Nechci tady říkat, že jsem byla pomočená a tak dále, ještě mě okradli, já nemohla ani vstát. Prosím vás za to, ještě můžete mě říct, ono se mluví taky o tom, že tam ty lidi vytvářejí takovou komunitu a společenství a tak dále, je to tak? Ano, je. Tady jsem vám nalil, to není voda, to je citronáda, krauzináda. Děkuju, tak tu se dám hned. To si dejte hned. Už jsem měla takovou trému. Ale já jsem vám chtěla říct, nás bylo pár, a vedle chodila třeba parta, jo, když jsme si rozuměli, pomáhali jsme si třeba s jídlem, pomáhali jsme si finančně nebo kouření. Já jsem třeba měla na starost jednu věc dělat vajgly, jo, protože jsme kuřáci. Tak celý hlavák byl můj a vybírala jsem popelníky, jako jídle vajglu, vyšoulala jsem to. Vyšoulala znamená? No, my jsme to nekouřili, jako to. Jo, ne, ten to tabák ne. Z toho. Ano, tabák jsme z toho udělali. Aha. A balili jsme si. No a pak já jsem... Dobře, abyste měla třeba vajgly a kdo měl něco jiného? No, a co, oni uměli třeba somrovat, jak se říká, to je žebrat u lidí. A to já neuměla, protože já z popelnice jsem měla na každém prstě, já jsem nosila i na palci, to už jsem změnila image. Jo. Takže už nevypadám palec jako Karim. Palec necháváte volnej, jo? Už nevypadám jako Karim. Ale prostě měla jsem to a oni mi řekli, tak prodej prstýnky, ale problém byl, když jsem jim řekla, no ale já si je našla, já je nechci dát. No. To nikdo nechápal, ale já měla teda jednu výhodu, že jsem si vyřídila sociálku. Aha. Takže já jsem vlastně docházela na pracák, no a paní Kaligová, jestli mě zítra uvidí, tak jí moc zdravím, přeju hodně šestička, to je z pracáku. Jo, nebude s toho mý malér nějaký, nebo no, proč by to měla malér? Já se ptám jenom. Ona to ví. Byste jí nepozdravila a nebyla za týden na hlaváku, hele, no. Tak jí, když tak vezmu k sobě. Jo. Nenechala bych jí, to je tak vynikající ženská, že ta mi psychicky pomohla, pomohla mi hodně. I můj úřad v Letňanech, to taky můžu poděkovat, že já jsem totiž každý rok ztrácela pravidelně občanku. Ale pravidelně, nevím proč, ale pravidelně. A oni se mi ještě omluvili, když mi dali 100 pokuty, že jo. Jo. Takže jako... Byli na vás hodný? Jsou do dneška, mám požádáno o sociální byt, protože bydlíme dost, jako pro nás je to dost drahý, za 10 000 na penzionu jeden pokojíček. Hmm. Máme pejska, takže... Jako... A vy bydlíte někde v Praze? Ne, no, je to Praha, Písnice. Aha, no to je drahý. Je to, no. No je to drahý, no, ale my jsme spokojení, máme svoje vlastně. A váš partner, manžel, toho jste poznala taky na ulici? Toho jsem poznala taky na ulici, nejdřív jsme byli kamarádi, no a jednoho dne mě chtěl okrást prostě, ten, jak se jim říká, ten feťák. Feťák. Feťák, no já ho tam zbyla, že jo. Jo. No a vy jste asi jako se občas porvala, ne? No, já se nebojím ničeho, no, to je pravda. A tenhle ten Venda, vlastně Václav, můj manžel, zařval. S proměnutím řeknu to tak, jak to řekl. Jo, řekněte. Kurva, tuhle babu bych chtěl, no, co mě chytrou nenapadlo, přišla jsem k němu, co ti v tom brání, no. Jste mu řekla. Manželu. A nenapadlo vás, že třeba je s váma ze strachu někdy, ne? No, napadlo. My občas máme takový tvrdší humor, že ono radši řekne mlčím, mlčím. Jo, aha, no tak ale víte, tak to šlo rychle, že jo. Ale vy jste si nenechala nic líbit? Já si nenechám nikdy nic líbit, takhle. Já jsem nikdy nezanevřela na to, co jsem si prožila, ani na jednoho bezdomovce, prostě snažím se pomáhat dál. Ale oni si to u nás prostě na tom Pražském kreativním centru zavinili sami. Jo. Že tam už nesmějí. A mě to tak strašně bolí, že já musím je vyhodit. No jo, prostě jo. Mají zákaz, mám je na fotkách a mám to na starost. Řekněte mi, jak to tam je třeba muži, ženy? Tak... Jak muži, ženy? Jako na ulici? No. No, muži to měli vždycky lehčí. Ale jako to soužití, když popisujete to společenství, tak se pak znáte, že jo?
Já jsem byla většinou samotářská. Jo. Jo, já jsem jeden čas nesnášela lidi. Já jsem si myslela, že mi ubližujou. Jo. Přitom to bylo úplně naopak. Já jsem ubližovala, dá se říct, sama sobě a těm lidem, jenom tím, jak jsem se chovala, že jsem pila, že jsem prostě byla někdy i odporná sama sobě. No dobře, ale je to nějaké společenství, ty lidi tam spolu no, tráví hodně parta. Času. No a teď tam vznikají vztahy nějaký, ne? No vztahy tam u nás teda moc vztahy nebyly. Jak u vás? Co to je u vás? No u nás jako v partě, co jsme no. byli. No jako tam ne, ale teď mají jeden ten vztah, ale ona mi nechce chodit do práce, no, tak nevím. No. A když říkáte v naší partě, to znamená, byla vaše parta, pak byla jiná parta, ano, ano, další ano. Parta, a tam nějaká řevnivost mezi těma partama? No, my jsme nepřipouštěli si dalšího, pokud třeba přišel, já jsem teda měla ten přísun peněz, že jo, jediná z nich. Pardon, a vy jste měla teda sociální příspěvek? Ano, ano, ano. A to bylo kolik? 3410. No pak mi to snížili, že jo, protože jsem začala pracovat, já jsem to nahlásila jako normální, jsem snažila ano, být ten řádná, člověk, no řádná. Ano, zkusit být řádná, no tak teď už tam dávno nejsem, že jo, ale to mi vůbec nevadí. No a takže byste měla tenhle ten plat vlastně teda, no a z toho žila i někdo jiný nebo? Já jsem vlastně naší partě, když teda já už jsem nepila, tak jsem jim koupila třeba, já nevím, karton těch vín, jo, a koupila jo. jsem cigarety, všechno. A to bylo všechno prostě, musel se každý snažit. Neexistovalo třeba, aby tam přišel někdo jenom se přiživit. Dobře, jsou tam taky zloději mezi těma bezdomovcima. Jo, to my jsme se hlídali. Jo. Hlavně na trávě, když jsme spali, já jsem odemkla jakoby nad lavičkou, to je právě to, že když ten průvodce chodí, tak to ukazuje. No. A já právě jako ty první lavičky, jak je Zlatá husa, tak teda no, Potrefená husa, tak já vzala jako klíčky, jako hlavní, protože já jsem byla taková dominantnější, jakože odemykám a přeskočili jsme lavičku, byli jsme doma. Řekla jsem jim, zavřete dveře. Počkejte, jak jste přeskočila lavičku, byli jsme doma? Normálně se přeskočila, my jsme si z toho dělali prostě legraci, už nám nic jiného nezbylo, tak jsme si dělali takhle legraci, rozeslali jsme si a šli jsme spát. Šli jste spát, no ale ne, mě zajímá, jsou kapsáři a tyhle lidi, kteří schánějí buď peníze nebo něco cenného, aby jistě, měli peníze. Jistě. To my jsme se ohlídali. No ohlídali a tak on vám to by hlásil, že někde něco ukradl? Ne, my už jsme měli to, prostě máte už vytipovaný? Takovou, no přesně. Jo. Jo, no. Ale jsou tam takový přece. Jsou tam takový a jako já si nemůžu stěžovat. Já jsem dostala teda jednou ze zadu půl litrem, jo. To jsem málem vykrvácela, to ještě než jsem nastoupila do práce, no a u soudu mi řekl, že se splet, no, takže jako. Že chtěl prašit někoho jiného? No, ale jako to byla to docela, měla to kriminálka. Jako. Ne, ale já jsem někde četl, že ten bezdomovec, když nějaký si lehnul s ruksakem, takže mu uřízli ten ruksak, hned jak si lehnul. Oni totiž je takhle, to není jenom o tom letom, to jde o to, že kradou si mezi sebou i deky. Že no. Jo, ona mu to třeba, já nevím, bude zablácená, špinavá, hnusná, no. A oni mu ji ukradnou, aby prostě měli, čím se oni přikryjí. No. Oni nejsou schopní si někteří ani sehnat. No oni nechtějí. A starají se o sebe. Ano, starají se takhle o sebe, anebo některý, aby si dali alkohol nebo fety, tak prostě kradou. No a tohle... Já jsem kradla taky. Jste kradla taky? A co jste kradla? No já jsem tenkrát měla hlad, tak na Karláku jsem vymlátila vitrínu a vzala jsem si 4 šišky, do dneška vysočeny, do dneška ji nenávidím. Já jsem jí, a to jste vymlátila u řeznictví jako? Jo, to ještě nebyly atrapy, to bych asi těma zubama, jo. já mám noty na buben, takže já nemám zuby už, jo, takže bych to asi nepokousala, ale... A to jste měla takový hlad, že jste to teda rozbila? Ano, to jsem měla takový hlad, no já snědla 2 šišky a bylo mi tak strašně špatně. Vy jste snědla najednou? No skoro. Jo. To byl hlad opravdu, no ale bez chleba, bez ničeho. No ale z toho, co já tak jsem sledoval, tak dneska to jídlo není takový hlavní problém. Dneska. Není, ale víte co, já nechci jako některý tyhle ty, co jsou na ulici, nějak hanit nebo tohleto, ale mě třeba vadí, že dostanou tenhle třeba od lidí, dostanou jídlo a oni to vyhodí před nima do koše a řeknou, my chceme nachlast. Jo, to se mi nelíbí, i když jsem byla alkoholik. Jo.
A jsem vlastně. No tak je to takový neúctivý. Ne, ale já jsem, no ale ne, ale já jsem četl o tom, že se dá najít u restaurací v kontejnerch a tak dále docela dobrý jídlo. No proč si myslíte, že chodím v neděli, dostanete i kachnu? A já debil, v neděli jsem doma. Stačí se domluvit a já vás pozvu. Takhle, vy mě pozvete na fárání, anebo až bude uvařená ta kachnu? No tak jako ale... někdy je udělaná, tu dostanu přímo, je na tácku, to se mi taky stalo. A někdy je třeba normálně zmražená. Zmražená. A neděle je dobrá na to? Neděle ano, tam kam jezdím, tam se nevyváží, takže já už si pamatuju, kde, jak vyvážej. Protože, že jo, když vyvážej... To už máte tady, prostě jo. To vám z té hlavy nevymaže. A tak, taková zhruba přehlídka, kde jak vyvážej teda? No, stodůlky ty nevyvážej. Jako vůbec vyvážej. Nikdy? Jo, vyvážej, jo. Ale nevyvážej je třeba. Já mám teď jenom pátek ráno, končím noční, sobotu jsem doma a v neděli hup a jsem tam. No ale a kde jinde vyvážejí třeba, nebo když říkáte, no, že to znáte? Na Hájích tam vyvážejí v sobotu, takže tam můžete i v pondělí. No kde ještě Petrovice, ty taky nevyvážejí v neděli. Ježišmarja, Bohnice, ty taky nevyvážejí. No, tak on nikdo nevyváží, hele, jak to tady popisujete. No v neděli ne, právě to je výhoda. To je výhoda. Akorát nemám ráda teda přeplněný popelnice, do toho najdu. Zbytečný to nějaká borda. Pintlich na tohle jako. Musí být. To ne. A občas, když tam vidím bordel, tak uklidím, což teda jako jednou přišel pán a dal mi 200 korun a na ně koukal a jak, jako divně, no. Jo, on myslel, že on vám to dal za to, že jste tam uklízela? No, že to ještě neviděl vůbec domovce, aby prostě po sobě takhle ještě uklízel. No, ale tak ono to taky, tak to už bylo teďko v té době, kdy tam docházíte externě, ne? No, teď už. Jste vlastně externistka. Teď už to beru jako koníček. Jako koníček. No a pan manžel nic, ten je doma teda? Pan manžel, ten občas jede na kole, ten jezdí na kole, je to invalidní důchodce, on má nemocné nohy, on jezdil na vozejčku a to, tak ten akorát veme vrch, jo, prostě dál se mě to netýká. Jednou se mnou byl jo. A myslel, že mě zabije. Proč já to jste hloubkařka, jo? Já to mám na 12 hodin a on by byl nejradši za 5 minut hotovej. Jo, tak on čeká, že nahoře, kdyby byly bankovky, že by je vzal a... Přesně. No tak tomu rozumím, ale vy jste hloubkařka jako. Já jsem hloubkařka a šacérka. A, jo, no ale dobře, a druhá věc je, za jak dlouho se to obnoví, během týdne teda, nebo 3-4 dnů? No, oni totiž lidi vyhazují furt. No to vím, ale za jak dlouho, oni to vyváží jak často, dvakrát týdně? Jednou třikrát týdně někteří, třikrát. No. Pondělí, středa, pátek, stodůlky, vlastně sobota, neděle ne. Jo. Jednou jsem šla v sobotu a to jsem málem spadla do popelnice, protože byly prázdný. Jo. Ale, a vy se tam vypravíte jako autobusem, nebo? Jasně, já mám lítačku. Jo. Si tam dojedete, máte tašky sebou, tu pojízdnou? Já mám tu pojízdnou, tak už budu muset si koupit novou, už jak si ty kolečka trošku vržou, protože občas najdu. A když jedete domů, tak ji máte plnou. Jo, a ještě si nesu tašku. A taková vaše specializace, jak je vidno, jsou šperky teda? A těch je dost je vidět. No, teď už ne tolik, ale nacházím, ano. No, šperky, potraviny. A je ještě něco, co ráda? Občas někdy teďko mobily, ty už jsou teda málo. Teď jsem našla 3 tlačítkový, tak uvidíme, protože občas někdo potřebuje, že jo? No. Nabíječky, teď jsem našla třeba úplně nové, jestli je to Hyundai, větráček, takový menší, ještě se zárukou, a pustí se a máte teplo. A větráček, on byl zabalený, že byl se zárukou? No, já jsem ale akorát vzala ten... návod a ten větráček, protože se mi s celou krabicí nechtělo tahat. A vy, když najdete ty telefony nebo něco, tak to pak někde prodáte, ne? Ne, já to neprodávám, protože já mám takovýho koníčka, že si to nechávám a hraju si. Já, co jsem zjistila, že už umím i na počítači, no. Protože já jsem ho neuměla ani zapnout,
tak prostě teď mám ty takový ty tendence si hrát. Jo, a s počítačem už umíte něco, jo? Už umím, protože jo. Musím umět, že jsem jo. Vedoucí, tak jsem se naučila, že jo? Že přemýšlím, a oni to koupí se slevou? Ano, oni to koupí většinou třeba za 45-50% ceny. Posléze si na tom nasadějí něco, ale furt jsou levnější než v krámě. No ale pak jsou tam taky nějaký, co drogy dělají, ne? Nebo... Ty tam jsou taky, ale ty většinou nejsou moc vidět. No a všichni jste byli Češi, Slováci? 90% Češi, Slováci. Jo, jako žádný jiný? Ani ne, málo kdy člověk takhle na ulici potká cizince. No a co taková ta horší trestná činnost? Jako taky se tam objevuje. Tak ta se mě minula. Jo. Ta se mě úplně minula. No tak to chápu, že tady nebudete říkat něco, ale napadlo mě, že to tam hrozí, nebo že si navzájem ublížej, když fetujou. Občas jo, občas to tam hrozí, speciálně když právě někdo bere třeba opiáty a pak má různý ty absťáky, tak tam je úplně nepředvídatelný chování, ale jinak je to celkem v pohodě. No a taky to je nebezpečný někde, ne? No občas jo. A paní Ivano, jak vy jste to měla s mladejma? Já jsem si s mladejma udělala sama pořádek, já jsem opravdu byla dominantní, takže u mě občas neměli úspěch, protože já se nebojím dát hlavičku, takže museli si to zasloužit. Jste řekla, já se nebojím dát hlavičku a poškrábala jste se na nose. Ne, že už tam nemám nic, jako jo, že už mě to nebolí. Takže... No ale vy vždycky říkáte, já jsem byla dominantní, jak jste byla dominantní? Prostě jsem vyžadovala určitý... Respekt. No přesně, aby jsme nebyli drzí k lidem, aby prostě jsme přijímali takový... Třeba já nevím, to vypadá, jídlo. Že jste byla ředitelka výchovního ústavu. Nám se třeba, já bych to takhle shrnula, nám se třeba stalo, že jsme se probudili a nevěděli jsme, co s jídlem. Jako tolik bylo jídla. Tolik jsme měli, ano, tolik jsme měli. To je ráno, o kterým já sním. No, my jsme měli čivapči, prostě měli jsme všechno a to nám prostě dávali na lavičku, anebo nám to dali, kde jsme spali na té trávě, tak nám to dávali k hlavě. Sice už to bylo studený, ale my jsme prostě neodmítali. No to bych možel, taky se tam možná půměry lehnout. No taky jsem skloustla. Jste tam přibrala, jo? No já jsem přibrala, ano. A vy taky jste tohle zažil, že vám dali lidi tak? Ano, zažívali jsme to úplně pravidelně celkem, dokonce i když jsme se pak pohybovali na té Praze 5, nahoru od Malvazinek dál, tak opravdu, když už tam pak člověk chodí pravidelně, tak hlavní zásadou bylo vždycky uklízet po sobě, nedělat okolo těch popelnic a kontejnerů bordel. Ty lidi pak na to i koukají jinak a opravdu, když takhle je něco třeba před datumem, nebo jak říkala tady paní Ivana o tom mraženém masu, my jsme takhle tenkrát vyfárali 3 batohy. Tři batohy mraženého masa. Takže my jsme z toho ve finále na skvotě udělali guláš a zajídali jsme maso masem. A jak dlouho jste jedli maso teda? 3 dny. 3 dny. 3 dny, ale to už a to jste už nadávali, ne? Zase maso, to je no, chvilkama jo. Oni nevědí, co vyhodit. Chvilkama jo, no. To už nám to maso lezlo i nosem. Že by hodili chleba nebo buchtu, rohlí, ne? Samý něco takového. A pardon, jak jste poznali, že je v pořádku, že bylo zmrzlý jako? Buď no, ale ono bylo třeba několik let zmrzlý. To už člověku to už je celkem jako fuk. To není tak pintlich člověk. Protože když už člověk má na tom skvotě i grill a hrnec, tak už je to úplně fuk. Prosím se na tom skvotě, tak já tam nikdy nebydlo, vždycky to tak jenom sleduju. Já zhruba teoreticky vím, co se tam tak děje, že se tam tak žije, jako bych řekl. Ano. Mohl byste mi to trošku přiblížit, jenom trochu? Tak dejme tak tomu, večer se vrátím, večer celý se den vrátím. Fárám, večer se vrátím na skvot. A teďko, co, budou tam nějaký holky, jo, nějaký kluci. No, tak. Nás tam bylo opravdu, tenkrát třeba v té 3-patrové vile, tak nás tam bylo asi 15. No. A to bylo, tamhle ten právě řešil tabák. Dobře, ale mám tam svoje vajbry. Místo, jako kam mám tam svoje místo, jo. Mám tam svoji postel. A tam mi nevleze někdo, když tam nebudu? Ne. Jak to vím, je to jistý? Musím tomu člověku věřit a hlavně si nevezmu do baráku někoho, komu nevěřím. No dobře, a tam třeba přijde, bude tam ležet nějaký novej cizí. Tak ho vykmitnu. Vykmitnu? Vykmitnu ho. No. A vykmitnu ho jak? Normálně ho zbudím a hle, sorry kámo, ale tohle jo, je moje postel. Stane bude mít o metr víc než já a já řeknu, promiň, já jsem se přehlíd. I to se může stát, ale většinou ty skvoty pravidlem bývá, že 1-2 lidi tam zůstávají právě kvůli tomu, aby to nebo skvotovala jiná parta nebo takhle. No a teďko teda jeden řeší to, druhý to, a čili jako společné jídlo třeba to není. Jo, není problém. No ne, je to zvykem nebo není, nebo jak to je?
Tam záleží o tom, jak jsou ty party. Že byly party, kde byli opravdu solisti, kteří se starali jenom o sebe, ale my jsme měli dobrou partu, my jsme se starali všichni o všechny. Dobře, no a teď teda přijdu večer, dejme tomu, tak bude jídlo teda, nebo něco, a po jídle? No, tak to jsme si dali třeba jointa, nebo když byly nějaký prachy, tak nějaký pivko a šli jsme chrápat. No a v kolik jste šli chrápat? To bylo různý. Většinou až za tmy. No ne, tak já jsem říkal, že přijdu večer, tak předpokládám, že jsem přišel třeba v 8. No tak v létě je ještě světlo. No to je pravda, ale že si dám teda něco k jídlu, pak teda, jak říkáte, tenhle program a pak se jde spát kolem půlnoci? Třeba. Jo. Jsme občas chodili i kolem 2. ráno, když byla nějaká bojařejší zábava. No, tak vy jste ráno nikam nespěchali, ne? Ne. Ne. My jsme ráno nikam nespěchali, akorát byly dny, kdy se opravdu stávalo. Protože tam v tolik a tolik se vyhazuje to a to. Jo, honička a to si chceme načasovat. Chtěli jsme tam být první. A to koukám, že to je důležitá vědomost, že jo, vědět, kdy se kde vyváží a tak. To je základní znalost. A být tam první hlavně. Být tam první, jo. A co když jste tam přijeli, byla tam jiná parta u těch popelnic? Co když jste tam přijeli, byla tam jiná parta u těch popelnic? No, já měla jednu takovou zásadu, že se podělím. Jo, prostě nejsem hamižná, aby prostě zbylo na každýho. Někteří jsou takoví, kteří vám to ještě třeba posypou popelem, jo, abyste to neměla, když to on nejí. Dobře, ale vy jste tam přišla sama. No. Vy taky. No. A což tam jich přišlo 5? Nevadí, tak jestli chceš, tak se podívej, já jdu vedle. Jo. Dá se to tak. Někteří jsou teda zlí, jo, že vás napadají. A jako, co když vám město změní to vyvážení? Já si to zjistím, ono je to tam psaný. Jo. A to si rychle zvyknete. To je na vyhlášce, ne? To si zvykáte. Jo. Horší odvykání, no. Takže nás pak chrápalo 6 lidí v jedné místnosti. A prosím vás, co policie třeba, když jste takhle byli, teď nemyslím ve skvotu, a na ulici u toho odpadu. My s Venouškem, my jsme potom už byli ve stanu, protože jsem si vyfárala takový jeden krásný husky, dvoje dveře, madrace, prostě super jsme to měli, nebudu říkat. Co jste si vyfárala? Jako, u popelnic. Jako nábytek? Ano, no, ne, jako u popelnic prostě oni ten stan nechtějí. Jo, stan tam byl, aha. No a prostě měli jsme stan. Byli jsme na Prokopském údolí a tam nám bylo, mohli jsme tam nechat věci. Za náma přijel třeba Libor Weber z Bontonu z rádia a normálně se s náma bavil všechno. Jako... No ne, ale mě zajímá policie, když jste policie byli ve... tam byla taky. A nemyslím ve stanu, ale když jste byli někde kolem kontejneru nebo tak. No, někteří jsou nepříjemní, ale s těma policajtama se mi stala dobrá věc na 100 důlkách právě. Nějaký s proměnutím feťáci vyházeli plnou prášku a oni potřebovali, a oni mě viděli prostě hrabat. A poprosili mě, jestli bych jim nevšla pomoct. Já jsem myslel, že chtějí v občanku, tak já už automaticky v občanku. Naopak, já jsem jim pomáhala vlastně, to bylo asi 6 nebo 7 kontejnerů plných prášků a oni to museli na ten rozbor. Takže já jsem skočila do popelnice a podávala jsem jim to, že jo. Jo. Tak jako dá se... byla taková pomocnice vlastně, dočasná? Oni prakticky říkají, že je to vlastně okrádání socialistického majetku. No už tady nemáme socialismus. No jako, ale říkají to furt, jo, je to za 1000 korun pokuty. Ale furt to tolerujou, pokud neděláte teda, jo, vyloženě bordel. Bordel. A vy s policajtama jste zažil něco? Podobné zkušenosti, že vlastně opravdu jako jsou mezi nimi tací, kteří se najdou a budou vás prostě tepat za to. No. Jinak spousta prostě, no dobrý, tak hlavně po sobě uklidte. Jo. Ale jinak vesměs s tím nebejvá. A třeba když jste byli v tom skvotu, tak tam přišli někde, ať vypadnete? To, my jsme tam měli hlídku celkem pravidelně, ta tam jezdila, když byly pátračky různý, tak jenom vylustrovat. Aha. Sem tam proběhla nějaká ta pokuta. Ale měli jsme to tak nastavený na té Valtrovce, že oni si tam s náma dali i kafe, sedli, pokecali. Jo. Jo. Možná tam i uvíznul nějaký dlouhodobě, ne? No. To asi ne, Valtrovka už bohužel nestojí. Já vím, ale že v té době, že si tam vybral uniformu a nechal si tam. No, to zrovna ne, ale ne? U nás naštěstí měli tu výhodu, že my jsme měli za barákem hasičárnu, takže my jsme si k hasičům chodili normálně pro vodu. A kdo byl takový hlavní nepřítel nebo nebezpečí pro vás? Abych řekla pravdu, tak nepřítel byl právě ten člověk, který byl na tom stejně jako my. Jo. To byl hlavní nepřítel? No, pro mě se to tak zdálo, protože opravdu někdy to bylo o fous. Vy, Václave, jste to taky tak vnímal? Jo, víceméně ano, protože člověk je v zoufalé situaci a kdykoliv mu může přepnout a udělat cokoliv. Jo, takže Tesco. Ne, Tesco, já nechodím, to jezdí můj manžel na kole. Aha. Udělá manžel, protože ten je jenom povrchovej.
No, ale řekněte mi, ale co okolí, vaše rodina, vaši příbuzní? Třeba no, vy, paní Ivano. Prostě naši, jako můj otec, ten umřel v kriminálu. Ten strašně rád dělal dětičky, takže měl alimenty. Moje maminka vlastně pila, takže asi jsem to získala po ní, že jo, jsem nebyla daleko. Mm-hmm. Už jsou po smrti a nevlastní otec také po smrti. No jo. A mám sestry, ale prostě, když jsem je nejvíc potřebovala, tak nebyly, takže nejsou pro mě vůbec a já jsem to dokázala sama. Sama. A co vy, Václave, tak vy to nemáte tak komplikovaný příběh, jako paní Ivana. A s rodinou je to dobrý, nebo s okolí? Je to lepší. Rozhodně je to lepší. Od té doby, co se narodil malej, tak jsme s mámou pravidelně v kontaktu a občas si ho dokonce i bere na víkendy. No a vy, prosím vás, jak to máte s živobytím? No, vy dva, myslím. No, já mám invalidní důchod a manžel zatím je na pracovním úřadě, schání si práci. Tak teď žijete z toho důchodu? Teďko nežijem z důchodu, teďko žijem z vlastně podpory. Z podpory teda, no. A no tak ona teďko se práce schání docela dobře, ne? No jak pro koho? Jako v mém oboru docela blbě. A co je váš obor? Já jsem původně učil lakýrník, ale prostě v oboru lakýrník malíř prostě ne. No, lakýrník malíř. A kdy jste naposled lakoval? Předevčírem. Předevčírem, jo? Mm. Pro někoho? Ne, linku doma. No doma. No, ale já myslím jako zakázku nebo něco. No to bylo první, abych nevypadl ze cviku. Cože? Abych nevypadl ze cviku. Abyste nevypadl ze cviku, tak. No, ale ono právě dneska to taky, víte, jak to je, jsou jiný barvy, jiný způsob. Ne, tak... To není tak jednoduchý, že no, jsem není, lakýrník, no. Jako ono no, se já to... Já vím, že no, taky lidi, jaké nemají peníze, že jo? No ne, ale teďko je nedostatek pracovních sil. No, jak se to vezme? No tak, když budete schánět, tak něco seženete, tak to nemusí být v tom oboru, ne? Tak jako nebudu dělat za ničinu, čemu nerozumím, že jo? Pak se má, že by mu tam podával cihly. No, no ta? No tak to jo, to bych zvládnul ještě, no. No, naprosto. Ale jako, já bych chtěl po mně postavit zeď, jako, tak to ne. A on je nějaký vzorovitý takový, že jo? Je hodnej, no. Cože? Když spí, že je hodnej, když spí. Hodnej, když spí, jo. Ale jinak je takový vzorovitý i na vás trošku? Není, ne. Ne, to si nedovolí? Ne, ne. Tak ne, ne. Vy ho znáte za ty roky. A vy jste ho poznala jako servírka, jste říkala, že jste jako byla servírka, u Sojku? Ano. Jo, já taky chodil k Sojku. To už je kdysi dávno, jsem ještě byla mladá, ještě mladá blbá. A ty taky řeží, jo? Byla, určitě. Protože jsem byla vzdaná, no. Ale... No, takže jste si hledali něco na to, abyste mohli přespat někde a taky najíst něco a no. Vlastně postupně... A postupně se vlastně zajít dohromady a Míra vlastně udělal ten rádoby hrad. To byl vlastně původně hrad, co Míra no. Zamýšlel, ale skončilo to jako hradiště. Jako hradiště, ano. Tak nějak. A kde se bral Míra materiál na to? Ježiš, no já jsem jako Ferda Bravenec. Takhle, Ferda Mravenec, kolik to bylo materiálu? Hodně. Hodně? Mm-hmm. Jako prkna? No kdyby jenom to. No dobře, prkna? Krámy, všechno. Jo. Dokonce fungulnovou kuchyňskou linku. Fungulnovou kuchyňskou linku? Ty sám Bohu. Cože? Ty sám Bohu. Já to tam tahal do 3 hodiny rána. Do kolika jste to tahal do rána? Do 3 hodiny rána. Do 3 hodiny rána. Jako byste ji tahal od někud? Pochopitě. A odkud? Takže byla porušená, že ji odvezou jako do kontejneru, že to rozštípou, tohle co říkám, tak to je škoda, tak taky znárodním, že jo, to jsem to bylo. Já to přeložím pro lidi, jo? Nebyla? Prostě byla připravená venku na vyhození, že ji rozštípou. No. A bylo to tak, že ji rozštípou, nebo někomu přivezli linku a vy jste jí otáhli? Ta byla opravdu určená jako na... Do sběrného dvora, no. Do sběrného dvora. A. Oni si ji připravili teda před dům někam. No a nestačili odvíct, no. A nestačili odvíct, protože vy jste ji odvez do Hradiště. No já jsem byl zase odnes. A kde to Hradiště přesně bylo? Já to tam docela dobře znám na Praze 7. Kde to bylo? Tak máte nábřeží, jak máte úřad. Městské části Praze 7. No. No tak přejdete takhle tu hlavní tu silnici, jak jezdí auta, takhle Krpál dolů, tam už je Vltava, on tak přímo tam. Tam. Já tak se soustředím, když mluvíte, že skoro nevím, o čem to pak je. Jaký tam ty jednotlivý písmena jako zhluky takový, no. Pak jsem úplně vyčerpaný. No. A paní Ivano, vy jste měla taky někde nějaké takovéhle Hradiště nebo něco takového občas třeba nebo nějaký období? No, já jsem si spíš stranila lidem, jak jsem říkala, já jsem neměla ráda lidi, protože jsem si myslela, že mi ubližou.
tak jak máte na polích ty remízky, no, tak jsem říkala, tady mě nikdo hledat nebude, to je v pořádku, tak jsem si tam stavěla takový ty bungry vojenský, jsem si propletla větve, našla jsem si všechno v pořádku. A občas u toho konťáku opravdu najdete, já nevím, lednicu, všechno. Já jsem tenkrát našla lednici a tenkrát ještě nebylo sběr jako na účet nebo takhle. Ano. Tak tam byl hliníková vlastně ten mrazička. Já jsem si ji chtěla rozdělat, byla za mnou paní, to si pamatuju do dneška, to bylo v Ústí nad Labem, a ona mi dala 5 kilo a řekla, prosím vás, tamhle tomu pánovi řekněte, že je to moje lednička, že si ji beru, že mi ji hlídáte. Jo, tak já jsem takhle si vydělala třeba. Aha. Jo, já jsem jí pohlídala tu ledničku, ona sama od sebe, abych neničila vlastně ten hliník, jo? Ten hliník, jo. No a ráno, když to jsem ještě bumbala, teda spíš chlastala hrozně, obešla jsem celý sídliště ještě ten den a tam jsem viděla plno flašek pití, jakýkoliv, a já fakt pila všechno, co teklo. Aha. Já bych vypila mrtvý můj už z ucha. A jo. Prostě... Pojď se napiju, já bych se z toho probral. A tam byla válenda, takže já jsem byla tak světá, že no jako opila, protože nikdy jsem drogy nebrala a to jsem nikdy ani nechtěla. A usnula jsem. No ráno se probudím, takhle se mi nese tácek, já polštář pod hlavou, přikrytá duchnou a babička mi nesla. Já jsem se bála, abyste nezmrzla. Jako, já jsem se takhle rozbrečela a už prostě tím... jsem začala mít takový to myšlení, že bych mohla ze sebou něco dělat a nějak se mi to nedařilo. Nedařilo. Ale Miroslave, vy se taky rád něco vypijete, ne? Když je. No, občas, ale. Cože? Občas. Občas. Jako já jsem dřív teda, jako je pravda, jsem teda chlastal jako první ligu, když to řeknu jako blbě, ale jako... A jako s paní jste si dávali? To jo, no, kolikrát to bylo zapotřebí. Jo. No kvůli tomu jako přežít nebo kvůli čemu? Třeba na nervy spíš. Na nervy, jo. Mm. Teď to mám temno, momentálně. Teď tam máte temno. Mm-hmm. No, protože... Jak bude rázka. Cože? Jak bude rázka. Jak bude rázka. Mm-hmm. No. Já to vyhodil i s pojistkama, takže jako... V tom baráku, jo. To bylo pevou, ne v tom baráku, ale jenom v našem bytě. Není. No, ale tak to je starost pro vás, ne, trošku? Jo, já jsem se nahodil ty pojistky, to je v pořádku. Jako ne ty pojistky, tam žárovku a tak dále. No, ta žárovka ta mě přemává. Já vím, no, ale já jsem myslel... Tak jinak, paní Jano, co takhle večer, kdyby svítila žárovka případně, co si tak jako proti tomu, když jste byli venku, tak když jste byli na ulici, tak se večer šlo spát už jenom, protože byla zima, ne? No, pokud a pilo jsme... se něco? Popili jsme taky vínečko. Popili, aby bylo teplejš? By bylo teplejš, no, aby se líp usínalo. Aby se líp usínalo. No a to teď nemusíte, a teďko, ne? Teďko nemusím, teďko... To nedání. Ten talent. No tak můžete být rád, že vám něco zbylo a můžete toho využít. Proč on nechce kreslit, Miroslav? No jo, rád kreslí. No ale proč neskusí se tím trošku živit? Já jsem o tom přemýšlela taky, no. Jo. Ale musí si dát žádost. Na magistrát povolení a tohle to. Kdybych třeba chtěl příklad na Karlově mostě. No to ne, na Karlově mostě nemusí být na Karlově mostě, nebo to může být někomu, kdo už tam jemu dá ty obrázky jenom. No oni to nemají rádi, oni tam mají takovou soukromou ochranku a může se stát, že by šlo tak dostat přes paštiku, že? No to byste dostal přes paštiku, jak jsem vám porozuměl, ale já myslel, dá to někomu, kdo už tam obrázky prodává, ať je prodá, on si na tom taky třeba něco vydělá. Takže u toho udělají ty experti, tak se budu modlit, abych dostal opravdu jenom přes paštiku a neudělal takový... No dobře, a tak Boňk, když jste měl, napasli, jako. No, Miroslavě, když jste měl naposled nějakou práci teda? Měsíc za půl? Je to byla taková brigádka, no to byla... To byla taková brigádka, taková před tou brigádkou, taková jako souvislejší práce, která byla jako dlouhodobější. Neříkám, že to byla jednorázovka, že by... Tohle byla jednorázovka, ale přední, před tou jednorázovkou, před touhle brigádkou, kdy byla nějaká tak taková... To bylo pro sebou ubytovací, tuším, že to bylo, a nějak s úřadem to bylo, že ohledně bytu to bylo, rekonstrukce bytu. Že jste tam pomáhal? Myslím. Ne, já jsem tam maloval ty byty. No, malovat můžete taky. Byla to nějaká honička, že to byla dokonce nárazovka, že to by byl, tuším, buď do konce roku, nebo teďka... Ale vy jste hned vynervovaný do konce měsíce, tam to bylo hotový. Ne, no. On je hned vynervovaný ze všeho, přitom se nic neděje, i z žárovky jste vynervovaný. No to mám ještě možná ten šok, co z té rány jsem se dostal.
Nešok, tak jo, ne, tak možná byste měl brát nějaký sedativum, abyste byl takový klidnější. Takovou antidepresivu, myslíte? No, no, abyste nebyl takový podrážděný pořád. Tak to by mi musel dávat koňskou dávku. Koňskou dávku, a proč? A dvojitou. A proč? Zkusil jste malou? Co malou? Malou dávku? Já myslím jako malou, jako... Neskusil to jedno. Ne, ne, tak vy jste hned takový podrážděný, tak to pak nejde, když je člověk taky podrážděný. A nebo se obrátit tam, nemůžete na paní Ivanu, ona vám taky může sehnat nějakou práci. Že jo? Faralidu. Co by mohl dělat? Teda on je takový neklidný, a on by se třeba uklidnil. Co by mohl dělat? Tak ne, mohl by třeba, kdybych chtěl, tak já bych se mohla zkusit zeptat, jestli Tereska jako Jurečková naše, no. To je moje ředitelka vlastně Prakuliku, tak vlastně, jestli by nechce novýho člověka, můžu se ztratit slovo. No ale může... Ale bude pode mnou teda, jako no, dělat. To se... Ne, jako... Takže jste hezký. Já budu po tebou, teď je otázka, se budu dojít manželka. Já jsem to myslela jinak, já jsem ne, ale to řekla, jsem právě... Já je vidět, se... že se toho chytáš, no. Já jsem se snažil Miroslava dostat pod vás právě. Protože tam myslím, že to bude jako to sedativum, co ho uklidní. A tam by nějaký pomocný práce se někde našli, ne? Tam mají svoje uklízečky, to tam je úklidka všechno. Miroslav by uklízel rád, ne? Co? Klidně, mě to jedno. Jestli bude umět na počítači, což se taky naučí, když jsem se to naučila já, antitalent, který neuměla zapnout ani knoflík. O to moment, počítač je pro mě jak ženská, vykopčáno, to nevím, proč to udělá. Jako. No, on má takovýhle metafory, ale... To já bych ho na počítač nehonil, protože to by bylo o nervy. No, ale je to po, jako, je to... Podle mě by ho počítač nervoval, ale uklízení nebo nějaký pomocný stavební práce někde, to něco, nevím, něco může toho, nalakovat. To by se musel sám zeptat, protože jako na tom pracáku dávají hodně šancí. Ale u nás teda jako tohle rozhodně ne, protože... Ne, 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 ne u nás ne. Se s paní Ivanou domluvím, že Ivana prokopne dveře a já půjdu jako opravit. No, já to zakytuju, namaluju, natřu. No opravit, ne nalakovat, když tak. Tak to, no, nalakuju, no, to by nesměla prokopnout, jenom poškrábat teda. Protože tak nějak jemně decentně, jako ne, aby no, tam dali ruskou záskrz. No. Jako tu. Kdyby je prokopla, to byste musel být truhlář potom. No, ale skleněný nejdou. Tak... Ne, pro skleněný, normální. Jako... Tam nemáme. No, on je hned podrážděnej, no. Se rozčiluje, že jste blbě prokopla dveře, no. Ale... No to může... jen se nebojte, já bych byla rychle hotová. Já myslím, že vám by to prospělo, Miroslave, paní Ivana, že by byl přesně ten člověk pro vás. Bůh nás chrání. No, ono by to pomohlo i paní Janě, že jo? Že by byl trošku pod pevnou rukou, ne? No jo. Ne, vy byste ho nechala, kdyby pracoval pod takovouhle šéfovou? Nechala, nechala. Že jo? No. A to si říkají, mluví si manželka, jo?